Policie, otevřete! Jménem zákona, policie, otevřete! Otevřete nebo to vyrazím! Nikdo se mi nevěděl! Ruce na hazem! To vidíte! Hazem! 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 Policie, je tu někdo? Co je to? Policie na zem! Já jsem na zem! Na druhý bok. Dejte klidně k němu ty věci, nebo mu vyberu. Vyplazím teda jazyk. Vyjmem ho ven. Otevřít víc pusu. Vytáhneme ho ven. Jasný. Vyjdu. Máme čas na tu prohlídku. No a musí být jo. Já se o tom přesvědčím. Jo, tady jako si říkal, že chci se nepřihlásit. Cení se víc. Na hlavu. Jdem osobu. Stáhněte se, jak jsme se domlouvali, sem dovnitř do toho dvora, jo, měli jsme tady nějaký pohyb osob, takže budeme pročesávat, takže pravděpodobně vytlačíme směrem k vám. Policie, je tu někdo? Rybolov 11, rozuměl jsi mě a Iris 1? Řekni, že jsme vystrlo, jo, aby nás nesmahli. No. Kdyby někdo nás vystrlo, to je dole, jo? Kdyby náhodou. Je tady někdo, policie! Jednička plná. Dobrý, můžem. Jdeme. Policie, je tu někdo? Jo, jdu doprava. Čistý. Doprava. Jdu. Mašina rozebraná, to jsou brzdíče na motorky. Aha. Lení.